Čau, moje jméno je Dom, ty právě sleduješ Foodshop a vítám tě u nového unboxingu, který nebude úplně všední, protože to bude double unboxing dvou tenisek, který vidíš přede mnou. Pojďme na to. Dneska jsme se rozhodli udělat double unboxing, protože se jedná vlastně o jednu a tu samou siluetu, s tím, že ta jedna je updatovaná podle krabice, asi už víte, o co jde. Ale pojďme se kouknout na ty původní OG. První teniska, na kterou se podíváme, jsou Dunk High v OG barevném provedení, který se jmenuje Michigan State vlastně, ale zároveň se jim říkalo i Air Wolverine, protože oni mají barvu jako původní kostým Wolverina od Marvelu, ale ta bota vlastně vyšla v roce 85 poprvé a bylo to v rámci Be True to Your School a vlastně tam byly všechny takové dunky, které měly ty univerzitní barvy, aby je prostě školáci basketbalisti nosili. Takže je to vlastně původní release 85. Co se týká toho zpracování, jakou kůži použili, tak mě to mile překvapilo. Je to fakt hrozně kvalitně udělaný. Je to teda taky SP release vlastně, což je jako special projects. A i ten shape všechno zachovali, vypadá to dobře. A ta barevná kombinace prostě funguje. A to já jsem člověk, který nemá rád navy blue, protože za mě navy blue je fejková černá, ale tady na tom to funguje a hrozně jsem se na ty boty těšil. Pak samozřejmě taky v balení další tkaničky, které si může switchnout, ale podle mě tady ty fungují nejlíp. Tato bota už bohužel releaseovala, takže už ji u nás nekoupíte, ale myslím si, že párů bylo vyrobených celkem dost, takže jestli je chceš, tak určitě se ti někde povede je splašit. Je to pár, který se ti určitě ve sbírce nestratí a dunky teď zažívají obrovský boom, takže bych neváhal, jestli se ti líbí. A druhý pár, na který se společně koukneme, jsou to taky dunky. Ale jsou to dunky s twistem, protože jsou vlastně updatovaný, respektive jsou updatovaný starýma prvkama ze starých tenisek. Tato teniska zdává hold vlastně době roku 2000 a spojuje to vlastně v podstatě víc modelů dohromady a je to samozřejmě počin Virgila. To kolaborace Off-White. Tuhle krabici asi známe, to byla vlastně i u těch čtyřek, jestli se nepletu, i u pětek. Má to ty díry, vypadá to jak Emmental trošku ta krabice, ale je to fajn, že vlastně ušetřili na papír, je tam, ne, dělám si srandu, pojďme se na ně kouknout. Tady můžeme vidět, že tam je, že to není úplně obyčejný nějaký papír, dali tam, má to nějaký printy Off-White a tak dále, takže aby to mělo lepší provedení určitě. Nyní už samotný boty. Kde můžete vidět, že shape vychází prostě jakoby z klasických dunků, ten základní, ale pak tam je hrozně moc overlayů, který jsou vlastně pogumovaný, proto jsou to rubber dunks, protože jsou z většiny prostě gumový a za mě třeba mně to přijde jako ideální bota na skate, protože se úplně jakoby nějak nezničí, když tady jsou jakoby ty švy a tak, ale myslím si, že ta bota se úplně nerozpadne, i ten toe box, všechno je fakt jako prostě gumový, jsou to prostě takový nízký holinky, dá se říct. Takže jak jsem říkal, base jsou dunky, ale to, co vidíme na vlastně na svršku té tenisky, ty overlaye, tak ty vycházejí vlastně z Pegasus lineu od Nike, což jsou běžecký boty, určitě většina z vás zná, ale ten vlastně tady ty panely mi trošku připomínají model P6000 od Nike, který releaseoval minulý rok, bylo docela dost colorways a tak dále, takže je možný, že to vzali z toho, kombinuje tu Carolina Blue, jakoby UNC Blue a tu stříbrnou, což není úplně za mě barva, která by se mi líbila, ještě s tou Gum Soul, úplně to není pro mě, víc by se mi líbila třeba ta možná ta zeleno-černá, ale tady ta colorway je exkluzivní pro Evropu a Afriku, což znamená, že v Americe budou extrémně vážený, protože je tam nekoupíš. Samozřejmě nechybí zip tie, který je ale semišovej, což jsem si všiml teda až teď. Není to prostě ten plastový, co byl na The Ten a tak, na všech těch releasech je prostě semišovej, jak když byly ty Timberlandy, tak je to v podstatě stejný materiál, ale je to cool, že to je aspoň bylo trošku jiný. Další prvek na tenisce je viditelná Air Unit, kterou vlastně na dunkách jakoby nevidíme, ale tady udělali, že je viditelná, takže je to zase takovej twist na té tenisce a dělají to neobyčejnou. Zároveň bych řekl i, že tady to je takový Virgilův nejvíc
experimentální release bych to nazval, protože většinou vždycky tam si hrál fakt jakoby s materiálama, hodně ty věci obracela takhle a tady to je fakt jakoby v podstatě, dá se říct, nová silueta vytvořená, což podle mě u Nike se taky moc často nestává, že by někomu dovolili fakt až takhle moc změnit vlastně tu botu, ale Virgil se osvědčil, si myslím, už za ty léta. Náhradní tkaníčky samozřejmě bílý, který bych si tam možná dal radši já osobně než ty modrý. Na koncích máte samozřejmě shoelaces, ten nápis v úvozovkách, to tam uvidíte vlastně na tom, na detailu, a jazyk, který je zase vlastně deconstructed, bych to nazval, že je tam prostě ta pěna hrubá, není to přešitý, což je taky takový klasický prvek kolaborace Nike a Off-White. OK, tohle bylo pro dnešní unboxing všechno. Já doufám, že jsi něco nového dozvěděl a napiš mi do komentáře, který tady z těch dunků se ti líbí víc, jestli se ti líbí nový podání Virgila, anebo ty OG z 85. Michigan. Dej odběr, like a mějte se, uvidíme se příště. Čus.